Takže čau ty lidi, já jsem Aleš a dneska tu máme pro vás nové video a je tady, jsem tu sám, nikdo tu se mnou není a máme tu Bed Wars, rovnou jsme se nenapojili, protože máme věci, jak jste to poznali, teda mohli se to možná poznat. A teď se každý snaží, teda teď se jeden snaží střelit a my jsme ho sestřelili. Prostě jsme nejlepší. A on to byl salám. Sbíráme tu goldy. Goldy jsou dobrý. Jako šperky. Zlatou šperky. Šel bych tady na blůzy, ale vyrazíme na ně. Ti tu nemají ani zbraně. A nemají perimetru obrany. To fakt oni nemají. Vypli nás, ale my jsme týpka zabili. Což vadí to trochu nám, ale nic se neděje. Nic se neděje, že nás zabili. To se stane. Ale my jsme dobrý, že jsme zabili hráče, který už neměl postel, takže už nebude žít. To je dobře. To je jediný plus u nás, který se mohlo stát. Že lepší věc se už asi nemůže dneska stát. A vypadá to, že jsme asi upadli. Už nemáme náš luk. Je to hodně smutné, ale už nemáme náš luk. Chtělo by se vybrečet, ale už nemáme luk, který jsme před chvilkou měli. Ani náš nejlepší meč. Prostě už nemáme nic. Nic nemáme. A nic nebudeme mít. Díky. Už něco máme. Něco malého. Jej! Vypadá to, že má něco. Takže má prostě dobrý věci a my si jdeme koupit luk, o který jsme prosili, aby jsme zase dostali zpátky. Luk je levný, protože stojí 4 goldy, když to počítáme se šípem. A můžeme si udělat lucky block. A máme damage. Už dneska po druhé mi padl damage. Tak, dobrý. Moc jsem ho nechtěl, ale máme to. No, jdeme. Vůbec jsem damage nechtěl, ale máme ho. Ne, ovšem jsem ho chtěl. A to nejlepší meč, který tu může být. Ale našli jsme ho v lucky bloku. Dobrý? Ty vole, máme spadli. To jsme měli štěstí asi zlaté. Dobrý den, pane Yellow. No můžeme zabít, jo? Protože my máme damage. Hahaha, trapný. Umřeli jsme i s damagem. Blbý. Tak moc. Dobře jsme mu dali. Kole. Ne, proč? Jeden. Počkej, střih. Tak, už 3 jsme dokončili. A máme tu, nějaký nám hodili luk. Jej, to máme dobrý věci.
15 minut. OK, jsme tu. Vrať mi to. Děkuji. Třech? OK. To je super. Asi vypadá to, že na nás jde. Takže my si s nimi zoutepli. A jdeme ho zabít. Ale mrtvý. My jsme hodně dobrý jako v Minecraftu. Měl jsem seky, trošku se mi to sekalo, ale dá se přežít všechno. Dá se přežít všechno. Něco se nedá přežít, něco jo. A my jsme to zrovna přežili. Můžeme si koupit jenom pár lucky bloků. Tak fakt jenom málo jsme si koupili. Chtěl jsem víc, ale víc nám to Minecraft nedovolil. Je to úplně nejméně lucky blok, kolik vám může padnout. Jedině, že by vám padnul nejlepší luk. Ještě pak diamant by se nám hodil. A takovýhle debilní věci bych už nechtěl, jako tady ty meče už všechno mám. No super, nejlepší, cool. Už nám je tak stejně moc k ničemu. Tak ty zničím. A oni udělali sami chybu. No a tohle je zase chyba. Hoši. A on má damage. OK. Haha, ty umřeš. No postav se tam. Kámo, pár bloků. Ničte je. Jdu po nich. Hej, ty! Vyhráli jsme! Takže lidi, pro toto video je to vše. Mějte se krásně a čaute!